tomu nového videa mi našel, dneska si natočíme Mobile Legacy Soccer třetí část. Takže já nebudu to zdržovat, dneska uděláme taky krátké video, což bude Bayern Mnichov versus Atletico Madrid. Takže jdeme na to. Kapitán mě vydal a u nich nevím, jak se jmenujem. Já se jenom sednu. Tak. Dobře, rozehrává aha, tak já jsem Atletico Madrid. Aha, tak to jsem nevěděl. Ale, a když jsem Griezmann, Antonio Griezmann je pálí. A Kokeo sfauloval Lewandowského. Když je bonit tvými kop. OK, vazujeme, Rita. Oj, oj, oj. Miguez. Pojď. Ty počkejte. Někdo už tady zpět. Já jsem jenom něco řešil. Kodín. Koke. Přidává na Torrese. Fernando Torres a penalta. Alaba faulová teďko. Pozor. Míč si bere Griezmann, ale nepromění. Já si zase sednu. Okay. Ale bacha, Lewandowski přidává na Vidala. A teď jde Koke. Koke přidává na... Špatně jsem to přihrál. Což vůbec nevadí, Griezmann. Teď mi tady protiútok, útok Ribery. Ribery centrujavý. Tady je teďko Miguez. Víte, proč potahuji? Protože já se mám rýnom. Ne, sakra, Robben nám vzal míč a výborně golí. Boateng, přidává na Neuera. Neuer pálí. Jakom Gitan pálí a výborně Manuel Neuer. Jak jsem říkal, no je prostě nejlepší. Ten je jednička. Ten se s kým nemá, že je Godín. Miguez. Albacha, Vidal. Přidává na Berio. Lewandowski. Robert Lewandowski. A teďko mi tady. Já výborně. A ještě jsme špatně vyjazili. A teďko jsme vykoplí Griezmann, si vezme po dlouhé době míč, Torres, Fernando Torres nezakončil. Pardon, tady jenom Far Gamer, hraje na počítači, pozdravě Far Gamer. Dobrý den, koukejte se na můj kanál dále. Jo, koukejte se na Fargamer 1572. Píše se to Firegamer 1. No vlastně, pravda. Protože někteří lidi se dívají na Fargamera. Griezmann pálí břevno. Jaká škoda, no. Godín. A já tam v offside. Godín. Přidává na Nigueze. Torres. Fernando Torres. A teďko Noel převedl taky zákrok, jaký nepřevedl by ani gol, ani já. To je asi fakt dobrý. A Fernando Torres v offside. OK. Gitan. Přidává na Griezmana. Antonio Griezmann, teď Torres. Torres znovu
Bacha, a teď po 40. Pardon, já jsem nestihl si vypnout Wi-Fi, aby mi tam neskakali v tom reklamy, takže to vydal. Hezky. Ne, to se moc. Botank přidal špatně. Na Griezmanna přidal to. Teďko je tady Torres. Fernando Torres. Vydal. Teďko Koke ho sebral a vydal mu za zvonič. A teďko Griezmann. Antonio Griezmann pálí a výborný. No je. Maria Preske. Já nechci remízovat. Chci vyhrát nebo remízovat nebo... No, remízovat nechci. A prohrát vůbec ne. A teď kongitán. Dělal. Pardon, že tady se ozývají ty zvuky, ale já jsem říkal. Fargamer to natáčí videa. To hraje to Minecraft. Něco zra. Bacha vydal. Lewandowski a výborně. Godín. Teďko hezky. Ale špatně. Já nechci vymýlovat to. Ale jako dobré by to bylo, protože Bayern jsou fakt dobrý. Lewandowski. Už. A tečko. Tady, že potahuji, já se to nemůžu. Griezmann. Přidává na Kokého. Savič. Ticho, tam bude Fargamer. Ojojoj, tvrdá rána. Oblak, vypowered. A tečkám výborný Griezmann. Antonio Griezmann. A dává go Antonio Griezmann. Konečně smůla. A to je Atletico Madrid, konečně dáváme gól. Lewandowski a oblak. Teďko oblak přidává. A teďko tam hezké koke. Přidává na Griezmanna. Antonio Griezmann. Pálí a výborně, no je. Torres. Teďko vyhodilí. Jako ne, Luis. Castraco. To je, nevím, jak se jmenuje. Ajajaj, Daniel, co tady? Už tak se mě klikat? Jako, Robin. A výborně oblak se po dlouhé době ukazuje jako rodinný kanonín. Jo. Pardon, tady Fargamer vypadá Wi-Fi. Pojď káraz, co? A přijde špatně na video. A teďka mi tady protiútok. Godín. Přidává špatně. Humas. Batej. Teďka Lewandowski přidává na Rubena. Nesmí a výborně oblak. Takže konec, vyhráli jsme. Ještě není konec. Griezmann. A je konec, Atletico Madrid vítězí nad
Berdemíchov 1-0 díky gólu Griezmana v 72. minutě. Takže lidi, to by bylo pro tady toto video všechno. Já se s vámi loučím, nezapomeňte dát like, odběr a čau.